Další zápas je vypsaný v MMA Light na 1x10 minut, takže už jsme slyšeli, že to bude náročný. A prvním zápasníkem, který nastoupí do modrého rohu, je 180 cm vysoký, 75 kg vážící, 20letý borec Daniel Doby Dobsa. Začne vnímať reč a už sa hlási. Iba neskôr chápe zmysel krásny, že vyrieklo slnko. Zrazu detský úsmev z tváre stratí. Zvonil, tvoja je blahom, hudba je po more dnes kročí a žere, vieš, kto som babi, tak to mi iba lichotí. Taký kokoti, jak ty sa so mnou môžu len vyfotiť. Si na piču, jak nikto, nemôžeš ma hodnotiť a nazývaš ma feťakom, ty nakazená piča. Tak sa radšej priznám ľuďom krokom užívania pika. Ja som o toľko lepší, jak ty, že by si mi mal fíkať. Tvoje čísla môžem jebať, jebem sám na seba klikať. Zmena mena na YouTube, názory píšete sami, keď sa objaví negatívny, je hneď zablokovaný. A moja technika kokot ťa zadusí jak piton, trikrát hada je to je v tomto celom favoritom. Som jak vyjebaný obor proti zasraným hobitom. Verdikt jasný jak vybratrenky proti slipom. Čekuj 2, 4, 6, 8, 10. Hluchých ťa počúva, nevieš s tým prestať. Vraj vyrastli na Dramatics more, to je strašné. Vedia, že si vážim ľudí, ale toto je fakt na smiech. Keby si chcel vedieť tu len jak fungujú šlachy, predvedem ti rýchlo, do mňa uvidíš len rozmazané flaky. Lietať vzduchom, není dopriame papuchom. Môžeš iba ticho závidieť s tým tlstým bruchom. A ozaj díky, že nás vďaka tebe všetci poznajú. Ty jediný si popiči, teba všetci počúvajú. Nej som solista na YouTube, kto chce ma poznať dobre, môžeme sa hádať jak deti od Tatrovko v školke. Som suchý šeredný hrobár a toto je tvoj pohreb. Sprav trep, pička, treba ťa opreť. Celé to stojí na tom, že zakrývaš fakty, ty taktik. Není to úprimne, degež to vidí každý. Len kvakaš pičoviny, jak malé žabky. Ja už to nemením, rieši, toto sú posledné riadky. Jaká nástupovka, takže to byl Daniel Doby Dobsa. A jeho soupeř váží 183 kg. Ty vole, centimetrů, jasně. Stane se. 183 cm, 77 kg, je mu 21 let a je to René Hlaváč Holoubek. Раскидал снова по ГОСТу. Прокуренный серый квартал, затерянный остров. Мы залетаем жестко, улицы Бронкса. Среди серого бетона двигаемся броско. Мы снова дали по газам в этих минусах. Видишь наш оскал между строк, ни шагу назад. Лепим по низам этот саунд в этих километрах. Город Минск, 23, Белорашен гетто. Как ты там мой дом, как ты мой район. Между городами снова потерянный сон. Когда солнце садится за горизонт, я не вернусь домой, я не вернусь домой. Как ты там мой дом, как ты мой район. Между городами снова потерянный сон. Когда солнце садится за горизонт, я не вернусь домой, я не вернусь домой. Навалил на низах, не так. Навалил на низах, где-то прокуренный САП. Минский андеграунд, 23-24 саунд 0375, отправляем этим небесам. Музыка с подвалов, вылетают наши голоса. Ты много верил в Dámy a pánové, René Hlaváč Holoubek! Zápas je podle pravidel MMA Light na 1x10 minut. Borci, hodně štěstí. Tak vítám tady na takový rychlej change Jakub Dyk. Před chvílí si byl v roli trenéra a teď komentátor. Tak zdravím vás všechny. První dva zápasy byly hnedka ukončením před limitem, tak jsem zvědavý, co uvidíme teď. Tak v rychlosti doufám, že to bude o malinko delší. Oba dva už byli na prvním eventu.
Tak tady jsme začali docela zostra, tady bychom mohli vidět zase rychlé ukončení. Tak to bylo pěkně chycený ze zadní ruky. Na to, že máme 10 minut jedno kolo, v podstatě celý zápas, bez jediný pauzy, tak myslím si, že tohle to určitě nedojde do konce. Takovýhle tempo určitě nejde vydržet. A René to pěkně rozehrává. René vypadá, že je poměrně už zkušený. Oba teda vypadají velice dobře. Je vidět, že hned využil toho vlastně calf kicku, který mu podrazil nohu a přenesl boj na zem, tak okamžitě se vrhnul za soupeřem. Je vidět, že i tady v tom halfguardu ví, co má dělat, hezky si kontroluje soupeře. Pracuje dobře s těžištěm určitě, nechává ho trošku vysílit a myslím si, že budeme kousek jenom od konce zápasu. Tvrdý ground and pound tady vidíme přímo u nás u komentátorského stolu. Neprocházejí úplně ty údery všecky, ale přece jenom některý si nacházejí místo a máme ukončení. Je to tady. Přece jenom je to amatérský, tam nebyla žádná aktivní obrana, což byla škoda, protože nevypadá, že by byl úplně pryč, ale nechce se dělat aktivní obrana, aby si něco dostal na čisto. Ale musím teda říct, že René ukázal opravdu pěkný kombinace a je vidět, že už nějakou dobu asi trénuje. Tohle je těžký a úplně, aby byli, když to řeknu zápasově, na tom stejně, ale myslím si, že světlý chvilky měl určitě i soupeř Daniel Dobsát a nedal to zadarmo. Jako nepochybně jednou, myslím, že tam René taky trošku zavrávoral. Bylo to Vítězem tohoto zápasu je borec v červeném rohu René Hlaváč. Opět krásný gesto sportovní, podání ruky.